Čaute lidi, dneska bych chtěl ukázat jednu hru, aby prostě je to takový nic moc, jo, ale hele, nevím, kdo se zajímá hodně o přírodu, tak ho to asi bude bavit. Takže já mám jakože už 20 peří, to tady vidíte, takže bych chtěl a tak no, takže dám si Eagle, to znamená orel, jako kdo by to nevěděl. A tak no. Tady si můžeme něco vybrat, prostě nic moc, prostě. Play. A prostě takhle to máte. Prostě takhle chodíte. Dobrčic. Jo, prostě. To jsem vám ukázat tuhle hru, prostě je to takový dobrý a jako nic moc, jo, tak. No a rád prostě přírodu a tak prostě zahrajte si to. Čau.